den, jmenuji se Agáta Kostěvá a ráda bych vám formou této prezentace představila svou práci na téma historický a současný význam vodního toku Zábrdky. Na úvod bych vám ráda řekla, proč jsem si toto téma vybrala, dále bych pokračovala se svými cíli, poté bych přišla na teoretickou část, ve které se dozvíte něco o vodárenství, dále vodních zdrojích pro Liberec, říčce Zábrdce a zásobování a kvalitou vody v Liberci. Poté bych přišla na svou praktickou část, která se skládá z porovnání hodnot vodních zdrojů a také dotazníků. Toto téma jsem si tedy vybrala z toho důvodu, že mi přišlo velmi zajímavé, také je podle mě důležité se dozvědět něco o vodních zdrojích, odkud bereme vodu a také svou pitnou vodu a jaká je její kvalita. Mé cíle byly teda porovnat zdroje pitné vody v Liberci a dozvědět se něco nového o vodním hospodářství a nějakých tradicích s ním spojené. Má práce se zabývá historií říčky Zábrdky a jeho okolí, dále zmiňuje počátky vodárenství, mezi které spadá i vývoj vodovodů, dále také seznamuje se zásobováním pitné vody pro Liberec a vodní zdroje pro Liberec také porovnává. Má teoretická část začíná tématem o vodárenství, které je úzce spojeno s hospodářstvím, lidským vývojem a také přírodními podmínkami. 14. století můžeme považovat za počátek veřejných vodovodů, 90. léta 19. století také za počátek moderního vodárenství. Vodní zdroje pro Liberec jsou dohromady dva. První je vodní nádrž Josefův důl v Bedřichově, která byla spuštěna v roce 1902. Zásobuje tedy část Liberce okolo centra a centrum samotné. Druhým vodním zdrojem jsou podzemní vody z čerpací stanice Dolánky Lesnovka-Libíč, které tedy zásobují část Liberce dál od centra k vrcholu Ještědu. A hlavním zdrojem pro podzemní vody z čerpací stanice Dolánky je tedy říčka Zábrdka, která má vodní tok dlouhý 23,9 km. Je to pravostranný přítok řeky Jizery a okolo sebe má tedy pískovcové podloží, které dělalo v minulosti několik problémů, například způsobovalo sucho nebo nedostatek pitné vody. Je to také způsobeno tím, že voda stéká hluboko do pískovcové desky a pak vybírá v malých pramíncích na povrchu. V historii byla hranicí panství, například panství Rohanů, nebo vojenského prostoru, který byl v její blízkosti, zanikl v roce 1991 a nyní je součástí Národního geoparku Ralsko. Zásobování a kvalita vody v Liberci. Jak už jsem říkala, Liberec má dva hlavní zdroje, s tím, že Dolánky byly do roku 2011 pouhým vedlejším zdrojem, ale po nespočtu haváriích v Bedřichovské přehradě přišly jako jeden z hlavních zdrojů. V Dolánkách je tedy 3x tvrdší voda, je to způsobeno tím, že je tam větší obsah minerálů a je to také z důvodu toho, že to jsou podzemní vody a voda v Bedřichově jsou povrchové vody. Nyní bych ráda přišla na svou praktickou část, kdy jsem pracovala s výslednými hodnotami vodních zdrojů, které mi tedy poskytlo technologické oddělení středočeských vodáren a kanalizací. Tyto hodnoty jsem následně porovnala a největší rozdíl jsem zaslala panu docentu přírodních věd naší Technické univerzity v Liberci, který je posoudil a následně také zdůvodnil, proč tyto rozdíly vznikly. Také jsem vytvořila dotazník, ve kterém bylo 5 otázek. Respondenti odpovídali na to, kolik jim je let, v jaké části Liberce bydlí a jestli mají problémy s tvrdostí vody a jak moc kvalitní jejich voda je. A tyto odpovědi jsem následně graficky zaznamenala. V tomto grafu můžeme vidět největší rozdíly porovnaných hodnot. Například vápník, jak vidíte, tak světle modrá barva jsou vodní zdroje z Dolánek. Je tam tedy větší obsah vápníku, je to také z důvodu, že tam je pískovcové podloží. A například dusičnany, tam je tedy také jsou velmi obsažené v Dolánkách a je to z důvodu toho, že tam jsou zemědělské práce v jejím okolí. Dále přicházím na tedy grafické zpracování odpovědí z dotazníků. První odpověď se týká části Liberce, které byly do dotazníku zapojeny. Můžeme vidět, že světle modré barvy jsou části Liberce, které zásobuje voda z Dolánek. Dále tady je otázka na tvrdost vody v domácnostech. Také můžeme vidět, že nejčastější odpověď byla, že nemají žádné problémy v domácnostech.
Je to způsobeno tím, že většina respondentů tedy bydlí v částech Liberce, které zásobuje voda z Bedřichova. Tady jsou nějaké konkrétní problémy, například ničení spotřebičů, tvorba vodního kamene anebo používání změkčovače při praní prádla. A poslední otázka byla, jestli respondenti jsou informováni o tom, jaký vodní zdroj používají. Můžete vidět, že většina neví, a nebo tedy tady je zastoupení větší zdrojů pitné vody z Bedřichova a menší zastoupení zdrojů pitné vody z Dolánek. Na závěr bych ráda řekla, že faktory, které ovlivňují kvalitu vody, nemusí být jen přírodní, záleží také například na sezónních pracích, které se dějí v jejím okolí těch zdrojů. Dále, že kvalita vodních zdrojů, které jsem já porovnávala, tedy zdroje pro Liberec, můžeme označit jako srovnatelnou. Nemůžeme říct, jaká voda je kvalitnější a jaká ne. A na závěr, díky odpovědím z dotazníků, bych ráda řekla, že společnost není dostatečně informována o tom, o svém původu pitné vody v domácnostech. Tím bych ráda svou prezentaci ukončila a děkuji vám za pozornost.